Dobrý den, já bych vám v tomto videu ráda představila výrobu jeřábu, který je opravdu funkční a zvedá, jak vidíte. A nejdřív si představíme, z čeho se vlastně skládá a potom řeknu podrobně celý postup výroby. Vidíte, že na tělo toho jeřábu budete potřebovat krabičky. Tady ten výtah je sestaven ze 3 krabiček, ale může být klidně jenom jedna větší na tělo jeřábu a jedna menší na kabinu. Vidíte tady, ta kabina slouží zároveň jako těžítko. Tady v té malé krabičce jsou kamínky, aby byl jeřáb zatížený a aby se nám takhle nepřevracel. Takže 2 až 3 krabičky. Já často ty krabičky využiju tak, že je rozložím a pak je slepím zrubu, kde vidíte, že jsou krásně bílé nebo režné a dají se pak skvěle pomalovat nebo pokreslit, což je výborné. Takže máme tělo jeřábu, těžiště jako kabinu. Tady vidíte, že jsou ramena jeřábu, na ty jsou potřeba lepenkové pásy, 2 delší a 2 kratší, můžete si délku libovolně přizpůsobit. Tady u těch delších pásů mám už naměřené díry, ale ty si uděláte podle výšky těch krabiček. Takže ramena jeřábu, pokud se vám bude zdát, že jsou ten karton, že je moc tenký, dá se slepit tavnou pistolí k sobě a máte pevnější rameno, nebo můžete natřít herkulesem nebo jiným oblíbeným lepidlem, akorát se to musí nechat zatížit a déle to schne. Tavnou pistolí je to hned. Ta šířka by měla být zhruba 5 cm, tak jako je šířka těchto kloubů. To jsou vlastně ruličky od toaletního papíru. Budeme potřebovat 2 ruličky. Nastříháme si, jedna je trošku širší, druhá je kratší. A jsou tady vytvořené takové zoubky kolem dokola, asi 0,5 cm nástřih. A nachystáte si to, aby vám to přesně sedlo tady na ty ramena. Pak si ukážeme přesně, jak to vypadá, budeme to lepit. Takže potřebujete ruličky od toaletního papíru nachystané, potom kličku s hákem. Stačí, když si nachystáte buď nějakou silnější tyčku, vycházíte z velikosti otvoru korálku. Já jsem tady přesně našla tyčku, která pasuje tady na tyhle velké korálky, které se tam pak přilepí jako držadla. Na tyčku namotáte asi metr provázku, vyrobíte si hák a aby ten hák skutečně zvedal, je potřeba ho zase něčím zatížit. Já jsem použila 2 magnetky, které se dají také přilepit, ale drží i sami o sobě. Je lepší je přilepit. Pokud chcete ten jeřáb vylepšený s kličkou, je dobré použít brčko, ale výroba je pak trošku složitější, protože to brčko samo o sobě, ta klika moc nefunguje. Brčko s namotaným provázkem, opět s hákem. A pak se ještě ve finále, aby ta klička fungovala, vsune do brčka drátek, aby to zabíralo, aby ten jeřáb tahal. A my si ukážeme tu jednodušší variantu. Tak půjdeme ho zkompletovat. Tak tady vidíte, že si připravuju, chystám si ramena. Ty chlopně jsou výborné na to, aby tam drželo lepidlo. Nanesete lepidlo, stavné pistole přilepíte na jednu stranu. Pak přiklopíme druhou stranu, to máme to horní kratší rameno a nachystáme si taky to spodní delší rameno. Já už to mám nachystané, tady tohle jsou ty nožky, které budou držet na těle jeřábu a tohle je ta vrchní část. A na tu vrchní část nasadíme to kratší rameno a opět slepíme. Pokud to chcete mít dokonale, tak se tady můžete sestříhnout rožky a udělat si zaoblené okraje, ale já to nechám tak, jak to je. A teď už nám bude stačit jenom nasunout je na to tělo té kabiny, ale ještě než to tam nasuneme, tak umístíme kliku. Vidíte, že máme ramena jeřábu, tady už máme udělané díry, ale ty je potřeba si udělat podle výšky vaší krabice, která tvoří ten základ, to tělo. A já ji mám docela hodně vysokou, takže vidíte, že je potřeba si tam tak 2-3 cm nahoru od konce té krabice udělat dírky do prostředka, aby tam potom následně
šla nasunout klika. Nasuneme a přilepíme obě ramena, tady si pistolí, aby jsme měli základ jeřábu. Tohle potom půjde nahoru. Na spodek ramen dám zase lepidlo a přilepíme ke krabici. A máme část jeřábu hotovou. Tady můžeme tu kliku si přehodit, dát si ji až úplně nahoru. Tak a můžeme nalepit, nastrčíme i úchytky, kterýma se bude otáčet a přilepíme je talicí pistolí. Takže já teď dovnitř těch dvou korálků dám lepidlo a přilepíme je. A v podstatě máme jeřáb hotový, vyzkoušíme, jak funguje. Máme nalepenou kliku, vyzkoušíme, jak funguje. Vidíte, že zvedá. A je to ta jednodušší varianta, ale krásně si s ní děti můžou vyhrát. Jeřáb z kartonu můžete pomalovat, pokreslit, anebo nechat klidně v té přírodní barvě kartonu, pokud se vám líbí.